Elden Ring. Mně se vybíjí. To ne. To ne, to mi nedělají. Já jsem to nerage kvitnul. Proč to hraješ na PS-ku? Takže proč ne? OK. Prý tady je... takovej... já mám pocit, ale... já nevím, kde to mám, ty vado. Ten talisman. Deflecting hard tier. Jo, enhances spontaneous guard in mixed physic. Ačkej, co? Já si myslel, že to je talisman. A to je vyloženě... to je vyloženě v tom poťáku jenom. Fuck. Dobře no. Tak zapínám quality setting s ray tracingem. Wow. To tam bylo i předtím, že se mi takhle krásně odrážejí ty paprsky z mýho brnění. Ježiš, to je nádhera. Jsi tak shiny. Smrt a ryb duše, to mě vůbec nezajímá. Ne, to nebylo umyslený. Já jsem se nedíval před sebe. A myslel jsem, že jdu k tomu bossovi, ale šel jsem na druhou stranu. OK. Já už mám to totální brain rot z toho, jak chlastám každý den. Určitě je to tím. A nebo fakt prostě se ze mě stává checkout. Fakt je to běžný pro třicátníky, aby se tohle dělo. OK, to je jedině fair. To je ne! OK, dejte to do banku. Dejte mi to na dluh. Dobrý, jdem zabít tohle bossa. Tenhle boss je easy. I na 30 FPS je to něco, co dám, prostě stačí nebejt totální degeš. Ne, jako fakt je to easy boss. Fakt je to easy boss, stačí jenom trošku štěstíčka a dám ho. Měl by tam být i úrok, já na to ti jebu, já jsem ten, co dělá pravidla. No, tohle je to štěstíčko, který jsem mluvil. Teda mně přijde, že i ta hra je ve slow-mo. Ne. Au. Ne. Počkej. Tady to prostě zrušil. Ne, on dělá tohleto. Ne!
Já... To je prostě v moment, ta věc, to je to, co mě nejvíc sere na téhle skurvený hře. To je věc, která mě nejvíc sere na téhle skurvený hře. Že prostě v moment, co se začneš healovat, tak prostě tě instantně strestá. Instantně. A pak už jenom se healuješ, anebo chcípáš, furt dokola. Musíš se někdy dostat do jeho druhé fáze, on nemá druhou fázi, nebej ti prostě tě, jo, to bylo docela chabej pokus. Je to doslova nějaký basic bitch boss někde vedlejší, někde v mauzoelu. Totálně ztraceným. OK. Já už implementuju tu změnu, jak jsme říkali. Tak, nechám tam ségru, nechám tam random streamera. $10 na stromky, to už ani nějak bych dělal. A dám tam jedna pro komunitu až 10. Co to? Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak. Sejvnu to. Chceš jít ven? Půjdeme spolu. Hurikén, děkuji za 6 měsíců, tady zpět. Chceš, abych ti šáhl na pr... Jaj, no to je unlucky, díky, ale offline není. Díky, ale offline není. To nevadí, já mu to pošlu, i když je offline. Já ho mám rád si ho podpořit, kluka. Takže posílám mu to tam. No jistě, cháp, dej tam ještě 5 v provojtu, jinak to není trest FRFR. Ty vole, jako je to kolo charity. A ne kolo vyhazování peněz do kanálu. Kket. Okej. Okay. Teď už to... Dal jsem Mariku, ty krávo. Ty večete, já to cítím, ne, nebudu debil, nebudu aktivovat runu, dám to i bez ní. Já jsem píča! Nedělej to, prosím! Když mu uteču, tak dostanu prostor na ty poťáky, ne? Ještě bych si dal manu. Já piju! Ty piješ posranou prasku!
teď je to na půl hodiny! Řekněte mi, jak je možný, že animace toho, že zjistím, že moje podka je prázdná, je delší, než že se z ní actually napiju. Vysvětl mi to, kurva, fix. Protože já tomu do prdele nerozumím. Odložte to, já to teď nechci. Puste to později, já už jsem nabuffovaný. Já jdu in, zabiju ho. Tak, zabiju velký hovno. Kolikrát to chceš ještě dělat ten útok jako... Ty mod je co, že hraju na 30 FPS s hezčí hrou. Ach jo, já jsem se tak těšil do té hry, ty vole, že zkusím prostě ten talisman, že z toho udělám, že z toho prostě udělám Sekiro a ono to je prostě jenom v podce, ve Wonders Physiku, takže to je jednorázový. Nemůžu to hrát tím způsobem. S tím buildem bych to taky nedával for, Já mám chuť tam prostě půlnout a z Mongulda. Kde mám ty štíty? Fingerprint Stone Shield. To používá s tímhletím, ale... A jo. To má de... To je guard boost, jak svině. Asmon Gold check it, já to chci jenom vyzkoušet.
Přejevně, že si s tím bosem a něco neměl, točíš všichni, jak se trápíš. Děkuji. To je... A proč nedáš jiný byl? Protože jsem u bose. Jsem u bose a taky jsem chtěl prostě nějakou zbraň z toho DLCčka, aby k tomu postavit prostě na něčem novým, ten novej build. Toč je, ale já prostě se ještě nikam nedostal. Halo? Co se děje? What the fuck? Halo? Halo? Co se stalo? Halo? Je tady někdo? Aha. Aha, mně se tam zůstal hediků záznam. 5 sabů random streamerovi, no výborně. Oh, bože můj. OK. Browse. Check. Jak tam dám tag check? Takhle jo. Proč tady... Víte to, co já? Já jsem tam jenom viděl... Jo, ona se dívá na vole, asi. Okay, to není úplně random, já chci podpořit někoho indie totálně. Počkej, to je všechno. To je všechno s tagem check. To je divný, ne? What the fuck? No česky tam je ještě míň toho. Čeština. A jo. Jo, Okay, necháme se všechny načíst a pak to prostě nechám. Podpoř toho ze zahraničí, jak z toho raidnu. To je fakt random streamer jak noha, krepiku. Myslím si, že i další lidi si zaslouží můj lásku. Tolik českých streamů v jeden moment. Tolik jich má jednoho diváka, tolik lidí doufá, že prorazí a bude se moc živit tím, čím my. Hraním videoher. OK. To kolečko se moc protáčí. Peruano Chupy hraje Genshin Impact. To nevypadá jako Genshin Impact. To vypadá jako film. Dobrý, tak to asi nemůžu podpořit tohleto. Mapix Gaming, ty vole. Ale dívej, má green screen, má overlay, má všechno a streamuje podle jednoho diváka. Jo, nemá sub button, kurva fix. Na to jsem zapomněl. Tak já musím trošičku. Já jsem klikl mém na to anti-oravec. Hezké pondělí všem. To asi taky nepůjde. Epic Kun Minecraft. Gift a sub tady. Oh, hurá, že jsme se dostali někam. Do prdele, to neslyšíte.
Je. Yeah. Nemáš doslova zač. Vy furt to neslyšíte. Tak proč to minule prostě bylo slyšet dvakrát? Co teď? Už? A není to slyšet dvakrát. Wow, tak aspoň, že jsem díky tomu fixu tohleto. OK. Dobrý, no, to nejlepší už bylo... Tak schválně. Co je? Pojďme. Dvakrát audio, no skvělý. Tak jsem to nefixnul. Já tady mám správný talismany, no. Já potřebuju nějaký ty na staminu. Na lepší blokování. Já to nemám optimalizovaný. Ten štít moc neštítuje. On štítuje, jenom prostě mi to... Já prostě potřebuju správný talismany na to, no. Ale to je jedno, jako já... Já potřebuju... Ani s Asmongold gearem to nedá, vy čuráci, tak počkejte, ty vole. Teď jste mě fakt nasrali. Ani s Asmongold gearem to nedal. Já fakt nevím, jak to udělat. Fakt nevím, jak to mám udělat, abyste neslyšeli dvakrát. Teďka zase neslyšíte nic. Slyšeli jsme to jen jednou. Tak tohle jo, ale neslyšíte ten prohlížeč vyprcanej, že jo? Google Chrome. Výchozí. Nevím, no. Prostě nevím. Řekněte mi, že to slyšíte. Jo, pro ňoky si dojdu. No já na to už fakt nemám. Tohle je tak debilní koncept. Já jsem se tak kurevsky vyboural s tímhle zasraným DLCčkem, mega hard, ve kterým se ani nezvládnu prostě udělat nějaký meaningful build, se kterým bych nedostával přes píču. Nechtěl jsem to dneska zapnout. Ten talisman, teda aspoň ta věc, o který jsem si myslel, že talisman byl jediný důvod, proč jsem to chtěl dneska ještě zapnout. Místo toho až za týden. A prostě to totálně nabejtí, zjistím, že to není talisman, a jenom skurvená ingredience do píšený flašky, kterou si tam teď do ní ani dát nemůžu. Mě tak kurva blbě z tohohle už. Nebyl to slyšet, super, no. Tak buď to slyšíte dvakrát, anebo to neslyšíte vůbec, já prostě nevím, jak to mám udělat. Na to jebu. Teď to slyšíte. No a teď to budete slyšet dvakrát zase.
to budete slyšet dvakrát zase. Nebo ne? Teď to slyšíte a pak všechny ostatní věci budete slyšet dvakrát, protože... Protože prostě tam je výstup ještě z toho druhýho. Nebo možná... Ne, to uslyšíte všechno, co já, ty vole, to nechci. Nebo chci? Možná jo. OK. Když zapínáš zvuk z plochy, dej si tam to zachytávání zvuku aplikace a máš to. Jenže já to tam... Discord okno, vlastnosti, záznam zvuku beta. A teď se mi to okno prostě, zmizí. Discord okno není přizváno ke zvukové stopě, anebo slyšet při streamování nahrávkách. Já nevím. Nightmare dáme indy, já prostě mě to nebaví furt přepínat, tak idiot. A želvičku evidentně nemám na tankování. Nebo? Guard counters. Nemám. Nemám asi talismany na to. Vastly boost physical damage negation. Tak dej točku třeba každou druhou smrt. Já... To mě klidně samolí použijí to DLC náročnosti jinde. Ne, já prostě najdu způsob v tom buildu. Já se inspiruju tím Asmongoldem. Už můžu 30 FPS off? Mhm. Přeji, že nepoznám rozdíl, ale na tomhle místě. Já to nedočnu. Ty vyloženě counter. Já tady vymýšlím chujoviny, když prostě vím, že nemám správný věci na tady tenhle ten build. Já to budu muset vybrandit jindy, kdyby šel další kolo proti němu s tímhle buildem, dej si navíc ampulku s parfémem, co z tebe udělá ocel. Nebo by bylo i ten fan pravda, že se nic nemůže padnout dvakrát, zase by do nový týden, takže nové kolo. Já jsem neměl čas nic vymýšlet. Ten grab musíš rolet, takže rolet si dát nemůžeš. Nemůžu, no. Začíná mi fakt jako smutnej. Ne, já jsem jako našel způsob. Tam...
To už není ani prdel tohleto. Teď nic neslyšíme, by the way, super. Vy jste to slyšeli chvilku? Jo, 9 pro komunitu, no, jasný, pohoda. Přicházejí. Já nevím, já půjdu asi zpátky hrát tu Fazmu. Nekudím si to třeba tím, že si zvedám ten equipment load, že tam mám dva talismany, které by doslova mohly být něco lepšího, ale prostě chci mít co nejhezčí armor na sobě, tak si zvedám ten equipment load. Já nevím. Přichází. Hovno, PS1 mi handal taky 10 sabů, děkuji. Děkuji moc, moc si to vážím, děkuji. Ne, prostě ho dáme ho fair and square. Už tam byla strategie, která... Proč mám furt heavy load? Tady tenhle ten váží moc na mě. Asi jo. A ne, rukavice jiný, jo. 67,1. No. Rýsá, děkuju, Kazemaru. To fakt máš dva talismany na equip load? Mám, no. Asi jsem kokot, co? Až budu ten mních, tak ten equip load tolik hrotit nebudu. Já už jsem mohl být mrtvý asi, nebo já nevím, co se stalo, proč je to healnulo teď. Ty jsi to dobrovně děláš, šiši, pak si říkáš, že ti to nejde, však jsem nějaký lepší talisman a věd se na fashion. Tak jako ten armor něco znamená, ne? V té hře, kurva, snad ne. Já si myslím, že to něco actually znamená, že ten armor je kurva k něčemu, ale evidentně není, no. Děkuju, Kasajmaru za Rysa. 5 gifty za úvodnou vás kusíka, děkuju. Perfektní doč, něco znamená armor, ne? Doslova letmý solar hraje na hej. No tak to je... Oh, můj bože. A zdraví. Je to týpek, který dál celé DLC na něco palící za 18 lidí. Tak když máš takovej mechanický skill, že prostě zvládneš se nenechat trefovat vůbec, tak to je potom jako jednoduchý, no. Okej, okay, vstoupím dovnitř. Dojdu vlastně.
se ke mně na portí, samozřejmě, nevadí. To jsem dál. Vydám tu druhou věc. Dál děláme vodostný díky tomu talismanu. No mi to dočo. Zkusíme být nějaký útok, doplním si FPčka. Je potom na útoku. Jsou všechny devky na světě, když prostě použije tady tohleto kombo, já umřu prostřed toho. A něco znamená max na, do New Game Plus 2, pak už je k ničemu. A tak já nejsem na New Game Plus 2, že jo. Já nevím. Já ten build budu muset fakt jako přestavit, totálně celý nějak přehodnotit, ale já prostě opravdu chci normální zbraň z toho DLCčka nejdřív. A nějaký dvě kudličky. Si něco... Nic neslyšíte to? Jaký mě si toto, talisman na fyzický damage, talisman proti blesku, talisman asi na útoky nebo na skákání, posledně bych vzal tu želvu. Nenže já nemám tu želvu. Jo, já nevím, na jak dlouho vlastně. Já jsem byl 1 mm od toho, abych dropl do té díry znova. 19 minut. Tak dlouho budou lolády asi, já nevím, brzy, vidím to fakt brzy, že to ztratím kompletně. Já absolutně na toho bosse nevidím. Ta ponožka je přesně na místě, kde je loknutej ten boss. Já vůbec nevidím, co dělá.
Já už mám manu na to. Já to... Ne. Ne. Ty jsi na něj vůbec neviděl! Holy fucking shit! O můj bože! To si děláš prdel ze mě! Co jsem to dostal? Boost, ještě víc HPčka. Okej. Okay. Nebo já nevím, zase jako, no... A zase je to medailon z toho DLCčka. Dobrý no, tak budu muset sundat něco. Tyva, budu muset sundat hodně. What the fuck? Tak to spíš tohle, ne? To tohle... Raises... Já nevím, co to dělá. Mladek, si děkuju za resub. Stač. Ukaž tu sekeru. To jsou dvě sekery. To nechci. Nebo chci. Já nechci hrát twin sekery asi. Nebo to je nějaký OP. Aha, wow. Jo, blesky můžu dát pryč vlastně, true. Tak dobrý, tak nebudu muset dělat kompromis. Ne, já chci toho mnícha, nebo takovou tu katanu. Dlouho jsem přišel s odpovědně, ale nemá ho to ještě bose ze včerejška. No tohle je bose ze včerejška právě. Ten speciální atak půjdeš dvakrát ze sebou, až budeš mít manu. Že to je něco silného. Return to entrance. Počkej, žádnej blessing z tohohle nebyl. Jenom 110 000 duší a prostě itemy. A talisman, který mě... Táhní pro to jídlo. Chceš jít ven? Jo. Děkuji za resub, Alex Lucifere. Chceš, abych ti šáhl na prso? Ta ponožka místo toho talismanu, co jsi nedostal Ingi. Já si budu muset najít tu želvu. Moment. Okej, mám ňoky, co teď? Můžu to teďka držet to v opačnou stranou. Ježišmarja. Pane bože. To je zase nehratelný. Takže je hned v Limgrave Summoner Waterly Village. A jak jsem to mohl misnout? To je nějaký nejvíc OP talisman ve hře, mi přijde, že to používají všichni. Do
Čas na obrácení ovladač už ho mám. Takže tam... Jo, nemám. DLCčko je lepší verze toho talismanu. No tak si asi najdeme v tom DLCčku, no. Proč to běží zpět, če? Protože mám pocit, že jsem tam něco mysnul ještě. Ne. Já... Kurva! Protože říká, že jsem myslel tady v té díře něco. Já tam furt tu ponožku. Myslím si Illusionary Wall. Kde? Nám kade zlato. Tam. Dobrá práce, dík. Hrdou, hodně štěstí. Je nám tě skřítelkyni líto. Jo, já se omlouvám, že to je takový zoufalý, že... Jsem si to prostě dělal sám, tuhle situaci, nemusíte mě litovat, prostě můžu si za to sám. Můžu si za to sám. Prošel si kolem ní tamhle, jo, dík. Já čekám na toho zmrda Pepeho, až to napíše, kde. Kurva, teď ta... A ještě někdo včera psal, že jsem tady myslel nějakou věc. Dobrý, to je tak nehro, když to je skvělý content, Pablo. No jako jo, ale v momenty už tady vyloženě trpím. Tak už to moc sranda není, jako u těch bossů, to je fakt velký problém, no. To budu muset najít nějaký fakt dobrý build na ty bossy. Tady chci prozkoumat nějak, něco si myslel, co vím, tak bylo ne v tom prvním patře. Okej. Ježišmarja, už tak strašně chci hrát normálně. Když trpíš teprve tehdy, je to nejlepší. GG! Na jak dlouho je ten trest? Všechny tresty máte v boxu vlevo nahoře. Ponožka přes monitor 2319, obrácenej. Hej, proč nikdo netajmujete obrácenej ovladač? Tak já to prostě ukončím s tou ponožkou. Neexistuje dobrý build v tomhle DLC, je to dost relevantní. Udělej si 2-3 různý buildy kolem jednoho max dvou atributů a to ještě podle toho, kdy komu jdeš. No nevím, no ten Asmoke dohodův mi přijde totálně broken. Tak to nemám šanci. No, kurva, tady je ten ohnivej. Prosím, prosím. Ne. Ne! Kde mám ty... Já už nemám bodky. GG.
Nedáš tolik kliků, snad se to dá postupně. Počkej, já tam teďka... Já teďka tam mám z těch 100k duší někde zaseklých a to nedáváme. Ale dobrý, jsem na začátku, no. Počkej, to znamená, že... Mě vedro, já to nezvládám. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Pavlíku, za 43 měsíců, tady zpět. Nebudu si dávat mimika prostě, nebudu. Dobrý, já jsem prostě furt nějaká sračka, skvělý. Okej. Okay. Zase invade. Dobrý, tak fajn, no. Ne, počkej, já nemůžu invade, já nemám duše. Já nemám duše. Ne, já dám invade a waitoutnu to tam. Nebudu, stejně ty duše jsou absolutně totálně irrelevantní. Já nejsem schopný, já nemůžu ani naklikat ten inventář. Ježišmarek, to, či to byl nápasným obráceným ovladačem. No jo, vlastně můj. Počkej. Oh. Tak 5 minut musím, tyvole, netka invaduju. Já tam musím přežít 5 minut a pak to otočím a rozsekat, ne? To je těch nejdelších 5 minut mýho života. Crumbling Farum Azula. OK, dobré invade, no. Dobrý, jsem lucky, v pohodě. Dal jsem invade, dal. Úspěšný invade tam byl. Tyhle basically... Scam, to nebyl scam, invadenul. Já jakoby s tím, jak se mnou všechno vyjebává, tak já budu teďka se snažit najít jako vojebávky úplně všude, to s tím jako počítejte, no. Ne. Mix Wondrous Physics. Restores HP when near death, restores half of max HP, tak to je pičovina. Můj bože. Co tam máme? Co tam můžu uvařit? Half concoction. Boost stamina, boost faith, boost poise. Spontaneous guard, charge attacks, consecutive attacks, briefly stop rune loss on death. Temporary reduces. No, dáme si tohleto, to z toho udělá prý to Sekiro. To jsem chtěl vyzkoušet. To je doslova jediný důvod, proč dneska hraju Elden Ring. Tady tenhle ten mix fyzik. Dobře, teď se počítají veškeré pády ze skály a podobně. A nepočítají snad, netočil jsem vždycky za to, že jsem někde spadnul. To si pleteš trošičku s něčím jiným. Si pleteš s mým jiným konceptem. Kde máš duše? No nemám, že jo? Já tady čekám ještě 2 minuty, abych mohl pro něj jít. Ne, fuck it, nebudu pusy.
Já jsem tudy přijel. Kurva, teda jsem tudy přijel, myslím, že to je ten výtah dolů. Dobrý, já stejně mám čas, co můžu ztrácet. Já se tam tak strašně moc bojím jít. Prozkoumám to ještě jednou. Už jenom minuta, něco přes minutu. Proč furt hraje ta hudba? Řešte to, dali jsme pokud se zůstat u Strength nebo Dex buildu. Radagon Sword Seal, Turtle Talisman, Dragon Crest Great Shield Talisman, všechny plus 2 oheň magie a tak dále, Axe Talisman, Lance Claw, Godfrey Icon, Taker's Cameo. To jsou všechno talismany, u kterých vůbec nevím, o čem mluvíš prostě. V prvním patře jsem něco myslel, praje. Díky za runy, blbečku. Ježiši kr... No už. Díky bohu, ty vole. Díky bohu. Konečně můžu hrát jako člověk. Pane bože, nikdy jsem nebyl tak kurva happy. Jo, toho na mostě jsem nikdy nesejmul, že? Kterou zatím jsem se nikdy nedostal. A krás. Tam ten nadchod musí někde existovat. Já si vím. Nebo možná nevím, ty vole. Nečekal, že se skočí dolů. Tady jsem byl. Asi jediná věc, co jsem mohl myslet, tak je tady ta pas, co tam jde prostě a pak se vysune nahoru, ale já se trochu bojím, že mě to akorát rozmáčkne. Nebo? Ok, to mě nerozmáčkne, tam něco je. Yep. OK. Tak třeba tady budou ty blessingy. Prosím. Not resin. Wow, tak aspoň že nový item, no. Tady stejně nebudu využívat. To kam je třeba luxusní do dungeonu, kde máš omezený počet gracesů, protože ti furt doplně HPčka, když někoho zabiješ, nepíčtaváš flašky. Já se to snažím najít, ano. Snažím se to najít. Mám jenom u toho Pearl Drakeu mám plus 2 jenom. Cameo nikde, ale já mám pocit, že jsem zabil úplně všechno. Všechny ty vedlejší bosse jsem zabil. Jo, to je z DLC, aha, tak ty vole.
není, tak... Crazy Foxy, děkuji za resub. Se tohle zase. Tady je ten most. Teď zjistím, že to vede, vole, k hlavnímu bossovi téhletý lokace. Actually. Klasický Hidetaka Miyazaki. Co to tady svítí takhle? Co to kurva je? Já se actually bojím. Já přemýšlím, že sem půjdu asi až pozdějc. Já jdu zpátky. Já nechci přijít o ty duše, fakt na. Já zkusím ten Wanderer's Physics, to udělat to Sekira. To by se hodilo, kdybych věděl, co ty útoky je actually za útoky. O duši už si dávno přišel, ahoj. Ahoj, nazdár, děkuju moc, krásná zpráva. Počkat, je to vůbec ono? To jsem umřel tak blízko. Asi jo, no, to nebylo tak dlouhý ten dungeon. No jo. Okay, tak já jdu zpět. 130k duší. 19k duší v tomhle DLC je nic. No já jsem měl tady mrtvolu, víš? S odměnou za toho bose. Takže proto. Ne! Jak se dostám zpátky nahoru vůbec? Jaha. Teď jsem přišel, zrovna jsem došel tenhle samý dunk. No jo, ale už jsem toho bose zabil. Už mám dva bose zabitý. Ani jeden z nich není ten hlavní. Příběhovej. Ale to je... To je v pohodě, já se tam dostanu, to mám málo hodin prostě, no. A mám špatný build. Všechno bude, chat, všechno bude. Čas na tančí si lvíčka, teď nemám ani jeden ten Shadow Tree Blessing. Ani jeden. Doslova nejsem ani o trošičku silnější, než jsem byl. Ale v šachách se zlepšuješ, mhm. No jo, ten rating, to je vidět, jak se zlepšuju. Jaj. Já posranej zlobec o dvou. To je úplně divný prostě, ty hraješ proti mobkám a ty je dáváš na dva hity a oni ti dávají prostě za 20 HP a pak přijdeš k těm bossům a tam je to úplně naopak. To je ten rytíř, to je bait. Počkej, to vypadá nadějně. To vypadá nadějně, boys. Oh-oh. Nah. Oh! Kurva, mě ten zachránil ten fyzik. On to nebyl drsnej, no, byl takový miniboss trochu. Protože chránil něco.
Jsem tak rád, že tady bylo upgrade na mechaniku, za kterou budu šejmovaný, když ji budu používat. Děkuju moc. Videohro, děkuju. A děkuju čete, že mi to připomenu, že jsem tady něco myslel. Jsem opravdu rád, že jsem to prozkoumal důkladně, tenhle dungeon. Děkuji. Ještě si mysnul. Co jsem mysnul? Co jsem ještě mysnul? Řekni mi. Tam, kde jsi teď byl? A co? Co mi tam chybělo? Schválně zkusím hrát jako toho Sekira. Teď ty věci mi přijde, že nejde jako úplně parírnout. No. Tam jde vět ještě víc nahoru. Jak? Ale actually Relekra jsem dneska chtěl hrát. Ještě víc. Ale to je ten Sekiro build. To není actual parry. Je u Sekirovi to je jako parry, no. Počká ta flaška, ten buff tý... Jaha. Když proti tady těmhle těm vymýšlet, no. Poprvé stane se okénka před tím rytířem a devejtnou ty budáky, zase naskočí nahoru na ně. Ajo. Můžu hrát. Tak to je next level, no. Můžu do... Skoro jsem vdechl. Vlastně ne, no ta vaška mě. Jak ten buff vydrží? Smiting Stone 3. A jo. Nepřipadá mi, že bych to bejtil. A jo, protože je to dál tady. Ty král, no to tak to je už. Tak to je už next level úplně, no. What the fuck? Bravery, no enemy ahead. No danger ahead. Safety ahead.
Dík, děkuju. Děkuju, ano, skvělý, jo. Upgrade na mechaniku, za kterou jsem šejmovaný, že ji používám, a pak další způsob, jak používat mechaniku, za kterou jsem šejmovaný, když ji používám. Děkuju moc, děkuju, jsem opravdu rád, že jsem tohle nemyslel, no. A jako jo, pěknej secret. Pěknej secret, je to všechno teda? Ty skadutrý věci nejsou v dungeonech. Aha. Tak kde jsou? Kde doslova jsou? Erdrich's Favor plus jedna je píčovina, není? Stamina, max HP, Equiploat. Co se dá Equiploatem o 6? A staminu o 10 jenom. A HPčka o 50. To ani nestojí za řeč, ne? Charge ataky, guard country, greatly boost the attack power of skills, Shard of Alexandre. Když já nevím, ty skill tolik používám, no. Mně přijde, že mi chybí prostě důležitý trinkety. Ale jsem nemusel tolik u toho Fashion Souls dělat kompromisy. Máš nový Great Sword? Já vím, ale to vypadá absolutně tragicky. A ještě to regulární Great Sword. OK. Vydám se tady pro mapu. Tady s těma novými popkama už se vůbec nechci potýkat. Vypadá to, že tady... Aha. Takže tady jde vyskákat nahoru. Wait. Odsad jsem přišel, ale... Jak si tudy? A úplně na opačnou stranu. Půjdeš na čerstvém vzduchu zase, Konečně v bezpečí. Tady nejde jít, tady je to zasypaný všecko. To je prostě uzavřený údolíčko, tady to k žádný mapě nepovede. OK, tak jsem rád, že tady z toho lokaci můžu skončit. Počkej, co je tohle? Co je zde? Odsaď jsem přišel, no. Budu zase tady zpátky. A jo. OK, no. Ne, jako... Opravdu ta mapa nějak lže mi přijde. Myslel si v Elden Ringu, že jsi někde bezpečí a je totálně nebezpečný sám o sobě. Ne, jako tady oproti těm bossům. Tady je to bezpečenstvo exkluziv. Na ty schody se reálně asi nedostanu, ne? Realisticky. To musí mít přes ten most tady, ne? No. Ale mě to zajímá zde. To asi jde v oběd. Se kurva tohle. A tak se to nedá v oběd, to je na té druhé straně, fajn. Co to je za bábu? Au! Mečak krvá stejně... Nedělám s tím damage, protože dám za tisícovky a pak uvidím nějakého borca, co má obou stranou tyč, ještě se kástím dvakrát triklejc a dělá to za 2000.
Já myslím, že prostě když si dělám build podle nějakého youtubera, vole, tak prostě to je OP, ale není, já to nikde nevidím. Já tenhle meč nikde nevidím, že by ho někdo používal, jsem si říkal na bejti. Kurva fix, je to OP v normální hře, no. Ty pičo, to co je za... No, můj bože, Castle Ensis. Za 800... Ty meče na mě budou lítat na randu, předpokládám. Tak, kam ti ho mám strčit? Kam ti ho mám strčit? Kurva, ty seš tak velký, já ještě oběhnu. Počkej, ten už tam byl. Jsem rád, že používám special attack, vole, bez money. Tahle mobka už byla v tom, té akademii, to si pamatuju. Co? Já viděl chargeovat a pak prostě nechargeoval. Co? Co? Můžeš ho kurva hitnout! Je velký jak skurvený dvojpatrovej barák! To asi není přítel. Já se tady můžu rozhodnout, jestli půjdu vlevo nebo vpravo, co? To půjdu tady nahoru, já to zkusím tam, v té malý, to je možnost, že to bude něco... Tenhle hrát je content friendly, by the way. Co to znamená content friendly? Jakože tady bude zábava, jo? Hidden path ahead. Kolik to má voltu? In short, try just cheering. Ale proč prostě... Proč prostě napomáhaj... Hej! Proč prostě dávaj upvote na věci, které jsou... Prostě bait jenom. Hej, čau Torvalde, a počkat, co? To jsem jim udělal já v té hře, já. Chápu. Tohle se děje, když tu chat hnedka, jak to uvidím, ty vole. Máte, co jste chtěli. Healing required ahead. Healing required ahead. Co? O čem to mluvíš? O čem to mluvíš, já jim nerozumím. Zase klasicky užitečný, jak automat na kondomy ve Vatikáně, vole. Je, čestka, v ní bude úplný hovno, už se těším, já. Co to je, milady? Lehký greatsword. Oh.
Asi budu se kouknout na nějaký seznam nejlepších buildů z DLCčka. A když nenajdu nic pořádného, tak prostě to vezmu na Asmongolda a mám v piči. Kde jsem tady? Takže je to jako malý velký meč, já nevím, já jsem v životě neviděl kategorii lehký greatsword. Mesmer Soldier Gauntlets. Vypadaly pěkně. Jsou nějaké lehké. Ty Black Knife-y. No, ty se dějí nejvíc k mému armoru. Au. Pes kurvený prašivý. To je nějaká katana oboruční, ne? Ty vole, tomu se neříká greatsword, ale ne, nebo jo? Co to je? Ptakopisk. Co tady? Ohýnek? Item crafting ahead, wow, já čutu zasraný. Wow, super. Mají tady i greatsword katany, já, aha. Ježíš, to je tenhle ten. Výborně. Co to je? No a co to znamená? Castle Cross Message, co to je? Need the Night Led address to Kindred Spirit, to je ta, co jsem potkal u vchodu. Seeks the tower sealed by shadow and the gate of divinity found there. When the tree that seals the pass. Jo, takže potřebujeme zase oheň na to, abychom spálili strom. Wow. Hovno, já to našel! Skadu 3 fragment, proč se tady jenom tak leží, vole? GG, jsem o 5% větší damage, o 5% větší damage redukce. Tak, všichni bossové jsou rázem lehčí. Skibidi 3 fragment, ano. God bless. Našel jsem ho. Okej. Okay. Takže tudy nemůžeme, jo? Castle Ensis. Takže tady je to jako to místo, kde zjistíš, že potřebuješ nejdřív něco udělat, abys mohl jít dál. Je, hele. Co to je? Ah, look carefully, behold Guru. Co to je? Tady. Ahoj. Myslím zde, že jako banda nějakých prašivých psů je nějak seré. Ty musíš jít na Dancing Lao, jinak budeš přefarmenej. Ale píču, na Dancing Lao nebudu přefarmenej, kdybych měl všechny skibidy, 3 fragmenty celý hře. Tady nejde ani být přefarmenej. Hele, to je ta veverka. Pojď sem! Pojď sem, ty ptakopisku! Aha. Já jsem ji prostě zavraždil. OK. Úplně zbytečně jsem ji zavraždil. GG. Dog ahead. Here. Here co? To jde. Aha, aha, aha. Hele, želva! Dej sem talisman! Dej sem talisman! Aha. Já jsem ji zavraždil úplně zbytečně. Třeba to má malý drop rate. Zabiju ještě kdy ty želvy. Strip of White Flash, to je určitě ten self-talisman, že jo?
Takhle se to jmenuje. Fucking nice. A co to je tady? Healing required ahead. No enemy ahead. Takže tam není žádný enemák, ale přesto potřebuju healing. Tak by mě zajímalo, asi nějaká past tam bude. Další píčovina. Tento je v úplný temnotě. Wow, další píčovina. Turn back. Tak to by mě fakt nedošlo z té zdi. Neprůchozí. Mě se mám potočit a jít jinam. Děkuji. 230 korun měsíčně, přátelé. Té hře je lampa, ano. Té hře je plná prdel věcí, takže je jasný, že prostě občas někdo něco myslí, když to je prostě jeden z nejdůležitějších talismanů ve hře třeba. A to nemluvím o té lampě, mluvím o věci, co jsem myslel já. Joy a abundance, já. Vopijem se, jsem na druhé straně. No, s tímhle to otevřu. Kolikže mám na té hře hodin? Já jenom zpívám to, co bylo dneska v intru. To je fakt podpora tohleto. Jaká byla tvoje oblíbená kýdr sladkost, hashtag animal? Tyba, jak byla? Stále je. A tak dřív bývalo samozřejmě kinder vajíčko pro samozřejmě hmotný bonus. No a teďka to je kinder čokoláda, no. Je co nejvíc. Kinder Joy je taky po. Ještě kinder mléčný řez mám rád strašně. Heavy crossbow, to asi není ta... Ta, co střílí jak kulomet, že? Ale o těch jsem nikdy články neviděl. Takže to asi nebude tak dobrý. Joy ujde a přijde mi, že za tu cenu je tam toho strašně málo. To no, a tak je to přeslazený už. Kinder Country. Zní dobře. Au, au. Čokolád! Lehni! A jsem mám vzdechu. Ty mám zabil prostě dogo regulérní. Co to do prdele? Ty svině. Co to je za trolling? Přijdeš si vtipnej, Miyazaki! To je fakt projektil na dvě věci. Třeba použít žebřík. Jaký žebřík? Jakej? Já asi úplně šílim, ty vole, ale nevidím tady žádnej žebřík. Kolpy. Já bych chtěl mít tvoje brýle augmented reality, kde... Tak jako bych vůbec se nevěděl, že ten žebřík tam je, jako ty píšeš, jak kdyby tam byl vidět přímo. A já jsem zatím dojem doslova nebyl. Co třeba použít žebřík, to by se to říká, když jsi tady doslova byl. Ale jako jo, no, tady tohleto DLCčko už je 5 let venku, tohle je vlastně můj 5. průchod, já jsem na to zapomněl, sorry, jako. Oh, do prd.
prděle, fakt. Nechci spotřebovat duše, chci, já tak strašně chci, ano, mě to nedělá dobře na čuráka, tady prostě chodí se 200 tisíc runama na sobě, ano, samozřejmě. Jenže bohužel, jak si tady není ještě... Co seš kurva zač? Kurva, ten má hodně HP, shit. Okej, okay, hitnu jsem ho, I guess. Ježíš, zase Irelia. Jau! Já to jebu do žitu suchý! Je tam Marika? Není tam Marika. Opovaž se! Kliky, kolo pekla a alkohol. Nic jiného tam nepadá. Nic! Opovaž se tam dát slivovici, opovaž se, já nechci. OK, to je novinka, jsem neděl, že padne tak brzo. Dobře, takže rumový kalendář. Já vám řeknu takovou velice vtipnou... Aha. Já vám řeknu takovou velice vtipnou storku. Prostě Miška tohle jednoho dne viděla. Tady tenhle ten adventní kalendář, kde si každý den dáš jiný rum. Jo, máš tam rumy z Japonska, z Jižní Ameriky, Severní Ameriky, ze všech koutů světa. A každý den ochutnáváš jiný. A řekla si, že by to byl dobrý adventák, ale já prostě fakt nechtěl chlastat každý den prostě rum. Takže jsem to úplně jako nejel a potom na Vánoce jsme to dopíjeli prostě všichni společně s Myškou, ségrou a já. A taťka to viděl a minulý Vánoce si řekl, tak co koupíme Sinátorovi k Vánocům, ty vole, minule dostal tenhle rumovej kalendář, vypadal, že si to užívá, to tam vychlastali na místě, tak mu ho koupíme znova. A tak v pohodě, no, pořád lepší než ty Vánoce, kde mi naděli datadisk ke hře, kterou jsem neměl. A tak jako chápu, no, doslova se to jmenovalo Kleopatra, jak mohl pochopit, že to je datadisk ke faraonovi. Já tím, že to tam bylo napsaný pod tím, ale... V cajku, no. Rumový kalendář. Takhle se to otevírá. Tady bych to mohl mít zadarmo. Tasting notes, tady si zapisuju, jak je to dobrý, ale tak já už to znám. Máš k tomu dvě skleničky takhle. Jo. Kurva, jak to je velký vůbec. Takže jednička, jo. To asi nebude jeden panák. Já kvůli Elden Ringu se stanu závislý na alkoholu.
To si děláš prdel. Tenhle je z Tajska. 42% alkoholu, 20 ml. 5 let. Refinováno v Normandii, Francii. 20 ml je kolik? To asi není jeden panák, ty vole. To je... Actually, to je jeden panák. OK. No tak salut. OK, Tajsko nikdy nenavštívím. Webka, a jo, pardon. Prosím, neumři po cestě. Prosím, prosím, prosím. Já tě moc prosím. Počkej, Mesmer Soldier Axe, do prdele, to je on. O tom už jsem slyšel. Ten, ten, kde duše? No, kde asi? Máme na radaru. Já to prostě skipnu. Včetně tady tyhle ty kouzelníčky, protože já ty kouzelníčky nemůžu skipnout. Oni o mě neví. Ten pes je nějakej silnější, mi přijde. Doslova je na 3 hity. Mě to proknulo tu podku. By bylo dobré počítat o smrti, těch 24 by asi nestačilo. Já si myslím, že v tom boxu se to bude psát, no, unlucky. A on to měl nějaký počítadlo. Kde tohle? Ten tady nebyl předtím. Mě zabije. Mě ušlehá tím rapírem. Protože když se bojím umřít, tak hraju ještě o dost hůř. Jo, on už tady není. Fiora counterpick, no, to je super. Au. Ty sráči. Ne, on se naportil dolů. Kde jsi? Kde jsi? On zmizel. Kde je? Není se čeho bát, že ztratíš soli, jsou stejně useless. Taky si myslím. Kde je? Prosím, co používáš prosím za webku? Dobrá kvalita. Logitech. Ne, počkat, není Logitech. Kurva. Tohle zrovna není Logitech, no. Tohle je vyloženě zrcadlovka. Kde je? A dost. A dost! Sráče, už tady nechci chodit vůbec. Já se vezmu své runy s dovolením. Dobrý, dostal, jak malej. Tak. Let's go, ještě. Vtipný. To je fakt super. To je fakt úplně v pořádku tohleto.
Hlavně, že mám plus 3 talisman spíčenej na větší HPčka. Jsem fakt rád do píči, že umírám na dva hity stejně. Z jednoho pochcanýho komba. Ne, já to číznu. Já vám říkám, že to číznu, ten datač. Nebaví mě to, číznu to. Najdu ten nejvíc broken busted build, co jde v téhle skurvený hře, ty vole, který nepoužívá samony. A zničím to. No super, vole. Nic takového neexistuje. Dobře, no. Nějak to břicho musím dát. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Co je vtipnýho na tom jako chat? To byly dva, já. Se když to zablokuju včas, tak mi to vůbec neubližuje, no. Z toho dělá takovýho sekira, můžu asi používat i těžký armor. Jo, prostě musím mít dobrý timing, no. Jenže jak chceš používat ten buff, jak dlouho to vydrží. Je to na fur, jak dlouho vydrží ten fyzik? Bez tady šuliny. Max minutu, ne? Já nevím. Asi záleží. Většina je 3 minuty. Tak to sekiro ze mě nebude, no. Škoda, mě je tak smutno. PC gamer mi lhal. Jak jsem mohl mít problém s takovouhle pizdou. Ty sračko! Kde je? Já nemám... Nemám žádnou indikaci toho, kde se zjeví. PC gamer i gamer mají nejvíc random tutoriály, na to se nejlépe vyser. Kde jsou moje? Oni jsou tam u něj. Hej, ale furt to mám. No, tak si sekni. Použij tu svoji busted kombinaci. Oni, nesel se do toho! Thank you.
Ty seš takovej! Ježišmarja, ti tě jednuchej. Au. Tak ne, no. Moonrider's Night Sword. To je pěkné, teď vypadá úplně stejně, jak Troll Knight Sword. A je to pro inteligenty. Ale já nejsem inteligent. Já chci pure fucking damage, já nechci ze svýho meče šlehat plameny. Všechno můžu hrát mága, ale to bych musel být fanboy. Jak psal Skywhite. Co to je? To je NPC? Kdo to je? Oh Marika, to je královna. Embrace your child. Asi mluví o tom Mikilovi. Give us a sign. Jak dlouho musí ta svatá válka pokračovat? Mm-hmm. Relanas Cameo. To je to, co říkal, to je to dobrý, to je to dobrý. Enhances attacks executed after maintaining the same stance for a while. To není ono. A ten fyzik už nemám. Takže to fakt netrvá dost dlouho. To je sračka. No udělá to z té hry Sekiro. Je to dobrý. Jasně. Budu upravovat celý svůj playstyle a budu se snažit counterovat, prostě budu se snažit používat guard ve správný moment. Kvůli buffu, který mě vydrží 3 minuty. A tak jako jo, jako každý boss fight trvá zhruba 3 minuty, no. No, taky možná, ne. Takže kdybych to uplatňoval u bossu, tak možná by to bylo fajn. Ale asi by bylo lepší prostě dodžinout ve správný moment, než dát perry ve správný moment. Open sesame. Narvi mě dozad, pojď. Nahul mi to tam, ten rampouch. Hluboko mezi půlky. Ne, tak ne. Tyč. Mrz vypadá trochu jak Kapitán Amerika. Ale to asi přijde jen mně. Proč vůbec nemám talisman, co boostuje heavy ataky? Proč mi toho tolik chybí z té základní hry? Teď já mám pocit, že jsem tam fakt procházel všechno. Vy jste mi furt říkali, kam mám jít v té základní hře. Není to, toto je decent way kompromisu, jak být broken, ale moc hrozně je to mohnutí většinou, máš tam i Dragon Crest Great Shield plus talisman. Myslím si tak 40% itemů, no tak jak to je bezvadné. To je absolutně famózní. Dnes je 50 000 duší, ty vole. A furt žádnej Grace. Why? Skipnu si hodně věcí, no tak to je super, no. To je skvělý, tak asi mám domácí úkol. Se štítem jsem zkoušel hrát, musel jsem to poslat. Do prdele, hrozně mě to nebavilo.
No tak mě baví vyhrávat hlavně, no, a baví mě netočit 40krát za hodinu na kole smrti. Imbued sword key, okay. Takže tady máme zase tohle. A zase tenhle! Ty kokot! Jaký guard counter tam... Wow! Do píči, proč to musí být zase, jak kdyby někdo na to šlápl? Co to kurva je, jak se do toho vleze reálně hlava? Proč je to tak do prdele tenký? Ach jo. Si mají malou hlavu. A to je spousta helem v té hře. Že prostě to je, jak kdyby ho někdo povalil na zem a z boku mu dupnul na hlavu, jestli ho tam zkompresoval. Proč mám pocit, že tady to nebude dobrý vůbec? Prosím, řekněte mi, že tady Grace nikdo nechce umírat a pak jezdit výtahem znova. Time for Grace, já si myslím. Já si myslím, že dobrý herní design dá Grace po výtahu, ano. Ano. Co čekat od mistra From Softwareu? A? Cutscéna? Tak ne. Level up. Vigor. To je asi jediná věc, co reálně pomůže, nebo? Proč tam zase louhujete čaje? Ježišmarja, mám 48 fate? Really? Já už vím, proč dostávám, já nemám reálný build. To, co je za build, já vůbec nevím, to je od nějakého youtubera. No, mám to kvůli tomu meči, no, ale... Ale podle mě se to fakt nevyplatí, no. Takže prostě do příště si zkusím najít něco jiného, no. Nebo já bych si strašně rád udělal toho Lísina. Čekaj, já se musím zbavit těch duší, kolik potřebuji na další bodík. Level up, 165 táců. Okay. Jo, to dej pryč, to mám zakázaný. Tohle na crafting, spely. Ashes of War, ne, to jsou tady. Jsou fate spely. Kurva, kde to je? Tak tady to je. Ne, není. Je. 15 000 run. Ten blade je fajn, ten fate je tam kvůli incantations a damage na special ability toho meče, který je fightu 80% nepoužiješ, to už si mohl dát všechno do stra, jenom fate, abys to mohl nosit. Ne, jako jo, no, jako jo, no, jako jo, a já potřebuju, já opravdu potřebuju změnit ten build. Ale myslím, že mi to docela pomohlo s tou malený, nejsem si jistý. Možná ne. Nevím, jak by to dopadlo, kdybych měl actual normální build. Děkuju za resub, Kruby. A z toho buildu musím zbavit. Ty buffy nepoužívám skoro vůbec, vždycky na to zapomenu. Nebo... Tak hlavně si s tím skoro one-shotnul Moga, že jo? Jo, já nevím. Je to možný, že na něco to bylo dobrý. Tak si respektní státy unerali. No respektnu, no, já si udělám nějaký research, co potřebuju, co je dobrý. A prostě v neděli se vrátíme, nebo někdy, no. Nevím.
Já se nechci vzdávat samozřejmě. Ale teď už na to pozdě, možná už zítra přijdu s novým buildem. Bude unga bunga build, ty vole. Jako mám fakt chutí těžký unga bunga. Proč? Proč se mě to prostě nezeptá, kolikrát to chci použít? Proč musím dát místo toho use selected number, jak hotentot? Kdy bude zase Elden Ring? Nevím. Já bych řekl, že brzy. Flašky. Level up. Takže bunga bunga, v tomhle DLC jsou nové heavy kladívka, se tady stačí jumpat tak nové čím na to stagger než bosse. Aha. To zní fajn. Co tohle? Aj, kdo je tohle? Relana Twin Moon Knight. Tak se ukaž, co děláš. Nebo já teda začnu. Jasně! Ta půjku hlápe, dík. Kde ona na nic nečeká. To musí být dvě fáze, to není možný. Budeš něco dělat. Wow. Uber holka, uber. Jo, tenhle build je na píču. Tenhle build je prostě na píču. Tyho meče jsou OP, doporučuji se pak vyrobit, jak ho porazíš. Není to build, ne, doslova mám 50 stat pointů. Kvůli special abilitě, kterou když použiju, tak ti dáš full na smrt. Ano. Ne, vůbec to není buildem. Já jdu do piče. Veldok je v piče, asi končí, jak je to možný? Končím. Na tohle borku chceš rychlý zbraně, já mám pocit, že chceš rychlý zbraně, anebo štít prostě na úplně všechno. Jdu si zatočit naposled, jdu si dát loládu, protože jsem jednu výhru od Diamantu 1. A asi se poroučím, jinak by the way vůbec jsem si ty ňoky nevychutnal. Nebyl na to prostor, prostě nemůžu, není ani jedna chvilka, kde si to můžu sníst, takže potřebuju chvilku klidu. A budeme pokračovat, buď to zítra, nebo pozdějc v Elden Ringu, až budu mít nějaký build jiný, no. A vůbec nevím jaký, protože se dokud nezabiju tyhle ty dva bosse nikam nedostanu. Takže možná zvážím nějaký respec i tak, no. S něčím starším. Skrz Relanu se nikdy nedostane. Já nevím, nepřišla zase tak hrůzno. Jo, není nic lepšího, bože, než si dát několik panáků. Já musím skočit na to péro. A jít hrát solo queue. Ale stejně je to totální coin flip a je to totálně jedno. Jak dobře hraju. No není, no jako je, když jsi na top lane, tak jako je. Teda aspoň pro mě. Jako byly hry, které bych ovlivnil pozitivně, kdybych nenajintil a vyhrál je. Ale ani jednu hru jsem neměl pocit, že kdybych... Že bych to mohl potáhat prostě nějak. OK. Co jsem to proved? Já spím! Já jsem strčil špatný kabel. Dobrý, jsem tu. Jsem tu a
Jsem tu, ano, a to je ta webka, která mi chybí ještě furt. Moment. Moment. Sitting webka. Deaktivovat, aktivovat. MXBrio. MXBrio není. MXBrio neexistuje. Co má MXBrio za problém? Tak, MXBrio je zpátky. Deaktivovat, aktivovat. Co to do... Ty kameře se resetnulo nastavení. Tady máš all hit run build, to je pro tebe ideál. Moment, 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 já musím... Tady musím něco trochu... Trochu fixnout. Zaostření. Expozice, proč jsem tak vyblitej? Já jsem úplně, já už vím, čím to je, já ji mám určitě zaplácanou totálně. No, to je lepší. Darine, děkuji ti za Twitch Prime. Subíka, nechceš robit ještě 7 kliků, než skončíme pozitivní bilanci. Ne, mě už je vedro. Mě vedro, je mi špatně. Chci hrát lolády, možná nechci hrát lolády. Možná nechci hrát lolády. Počkat, co to ukázalo toho doka teda? Páté večer jsme se dozvěděli obvinění proti jednomu z našich spoluzakladatelů Gájovi Bémovi alias doktorovi Disrespectovi. Předpokládali jsme jeho nevinu a začali jsme mluvit se zúčastněnými stranami. Abychom zachovali naše zásady standardy jako studia jednotlivci, museli jsme jednat. Z toho okamžitě ukončujeme náš vztah s Gájem Bémem. Když je těžké to skutečnosti slyšet a ještě těžší je přijmout, naší povinnost je jednat důstojně jménem všech zúčastněných jednotlivců, zejména 55 vývojářů a rodin, které jsme zaměstnali spolu s naší komunitou hráčů. Počkej, takže doslova videohra doktora Disrespecta, kterou připravoval. Vlastně jeho studio, tak ho vykoplo. GG. It's fatigue. It's tired. It's wanting to just kind of move away from the limelight. Ultimately, that's what it's about. You know what I mean, champs? Damn, now what? I mean, shit, there's 50 million other streamers you could watch right now. It's getting old, yo. What's getting old? Get the break. Respect it, Doc. Okay, I appreciate that. Okay. Bere si pauzu. To je většinou jako optimální strategie, no. Když je nějaký průser, tak zmizet. Aby lidi na tebe zapomněli. A myslím, že úplně nejlepší je prostě to ignorovat a jít dál, no. Podle mě v mistr tady těle těch... Já jsem debil. Počkat, možná je to dobře, že jsem ho neukazoval. Drž píču, Franto, doslova je to permabanovaný streamer na Twitchi a samozřejmě, že nebudu ukazovat jeho highlights z YouTube streamu. Jsem se tady tímhletím zachránil. Ten zápek dělá hodně buildů, hodně aktivně, popisuje, jak je rád, co tam mít. No a mám pocit, že jsem to od X-Fact Star Life a právě měl ten build. Jak se to jmenovalo? Malikat? Jo. Jo! To mám od něj!
To mám doslova od něj! Ne, já to seru, ne, já už ho nechci, já už mu nevěřím. Prostě... Paměť jak slon, vtf. Děkuji. Děkuji, děkuji, pořád je takový nějaký jiný, kde nejsou žádný pořádný důkazy. Nejsou, no. Nejsou, ale jak to chceš dokázat zase, že jo? To je docela v prdeli pro něj. Takže ten, co to tvrdí, je bývalý zaměstnanec Twitche, jakože nikdo blíž k zdroji být nemůže. A El Shadow of the Earth 3 OP Builds PC Gamer. Strongest built in Elden. A jsem má dobrou reakci neukazovat. Bad thing to tweet out, but that's really about it. Let me see, I can pull up, and let me see if I can find it. No, not that. Where the fuck was it? I saw... Hi! X... Let me see here. There's one more. Mám nějakou borku ceckatou lajknul. Já hledal podle příspěvku, co má lajknutý a vyskočil mu tam. Čete! Jestli vyhrajeme tuhle hru. Nice, už jenom 15 registrací. Jestli vyhrajeme tuhle tu hru. Jenom 5 LP potřebuju, i kdybych ji vyhrál na to, že někdo se odpojil. Nebo nevím, jak to funguje, že bych dostal jenom polovinu LP, tak stejně jsem v Diamondu 1 na Vestu. A už jenom 3 výhry od toho. Mí svůj absolutní pík na Vestu od roku 2013.